Přátelé, dostali jsme se na ozimý ječmen, jsme pořád ve Výčapech u Ivoše Trojana, u Trojanových na polích. Teď jsme na ozimém ječmenu a jsme tady ve správný čas, protože vlastně, když se podíváte, tak ten ozimý ječmen začíná kvést. Jo? Tohle to je odrůda Triumf. Je to tady setý někde mezi 10. a 15. zářím. Ten porost je za mě úplně skvěle ošetřený, zdravý. Toto je jedna ošetření, který tu proběhlo na spodky, byl prochlorastebukonazol. V té dvojce tady zase byl protiokonazol s azoxystrobinem, takže ty listy jsou zdraví až nahoru. A vlastně teď v následujících dnech by tady mělo proběhnout ošetření na fusária v klase. Uvidíme ten průběh počasí. Tenhle týden by prostě moc pršet nemělo, tak budeme sledovat počasí a pokud by byly nějaké větší srážky, tak bychom tady udělali určitě ošetření T3, to znamená nějaký čistý tebukonazol v 0,5, v 0,6, doplníme to zase o nějaký pyretroid obyčejný, jedna kvůli kohoutkům, druhá kvůli mšicím na klase. Udělal by se tady zase, ještě bychom přidali měď ze zinkem v tuhle dobu při kvetení. Doplnili bychom o trošičku bóru a dali bychom sem Equilibrium půl litrovou dávku kvůli výnosotvorným prvkům. Za mě ten potenciál tohohle toho ječmene, je to více řada odrůda, je tady nějakých 650-700 klasů na metr, prostě někde kolem 9 tun tenhle porost může dát.